Takže jo, zdravím všechny androidáky, případně i androidáčky a vítejte na mém kanále Android Games. V dnešním videu si ukážeme hru, vlastně v mém prvním videu si ukážeme hru s názvem Rubbery Bob. A jde o takovou logičtější hru, nemyslím si, že to je úplně zase tak těžké, ale nějaké ty levely dají mozečku trošku zabrat. Takže nejdříve se podíváme na nějaké to nastavení. Takže zde je hlavní menu. Zde pak, když kliknete na i jako informace, tak tu máte nějaký klasický, tady máte kredit, jako peníze, můžete si to přihlásit i na Facebooku. A jak vidíte, je to verze, jak vidíte vpravo dole, je to verze 1.8. Zde si pak můžete i zvuk vypnout, kdyby se vám nějak nelíbil, ale tento soundtrack je docela takový přijatelný, jako opakuje se, ale je to. Zde pak máte další, můžete si to přihlásit na Twitteru, na Facebooku, můžete to poslat kamerou, prostě abyste to sdíleli, klasicky. Zde pak máme už něco, co patří do hry samotné. Takže zde si můžete kupovat různé věci. Kupujete si tu za peníze a to jsou vlastně ty peníze vždycky z misí, které uvidíte následně. Tak vždycky z těch misí ty peníze dostanete. Jak vidíte, já mám teďka 53 peněz. No, můžete si tu kupovat různé oblečení, o kterých si povíme. Můžeme teďka třeba, je tu bunny suit, ten je úplně nahoře, to je když vás policisti vidí, tak se začnou smát a nezatknou vás. Tady je Knight's Armor, to je zase znamená, že se na vás ty policajti vás prostě nemůžou zatknout, i když jdou po vás, takže si všechno projdete bez problémů. Pak tu máme Ninja Suit. Ninja Suit je vlastně, že když sprintujete, tak jste potichu. Když rozrazíte dveře, jakože když sprintujete a rozrazíte dveře, tak jste taky potichu. Má to své výhody. A pak tady Super Bob Suit. A to je vlastně Superman a ten se vždycky portne z jedné části do druhé. Je to takový jakože rychlost. A pak tu máte Stylish Suit. A ten dříve byl za to, že jste se přihlásili na Facebooku, ale teď už je také za peníze. Ale ten nedělá nic, to je jenom pro styl. Takže máme tu pak ještě, abyste mohli vlastně podpořit ty vývojáře, tak tu máme i toto. Zde můžete vždycky zdarma, myslím si, že 2x, 3x za den můžete video si spustit zdarma. Můžeme se podívat a vždycky za to dostanete 25 peněz. Takže jste viděli, že jsem měl 53 peněz a teďka budu mít víc. Teďka bych měl mít. Tak víte, už jsme dostali. A ano, mám 78. No, pak si za ty peníze můžete tady kupovat tyhle 4 abilities. Vlastně je to Stealth, to je vlastně nenápadnost. Pak myslím si, že to je nenápadnost, nevím přesně, Stamina, to je, že vám díl vydrží utíkat. Grab ability, to jsem přesně nepochopil, ale myslím si, že to je, můžete brát na větší vzdálenost, anebo toho berete víc, jakože za to dostáváte víc peněz, přesně nevím. A pak speed, to je samozřejmě rychlost. Tak jestli za tyto peníze, když už máte všechno na max, jak vidíte, já mám grab ability na max a speed na max, tak za to pak můžete, teda až prostě budete mít všechno,
tak si pak můžete koupit i Rotten Donut, Wind Up Toy, Invis, Teleport a Lockpick. To je, když nemáte klíče, které ale můžete získat. Takže myslím si, že už jsme si o tom napovídali strašně moc informací, takže se můžeme pustit do hry. Myslím si, že můžeme mít od začátku, jak vidíte, já už jsem to trošku tam hrál, takže už vím, o co jde. Ty máte příběh takový. No a v příběhu bylo, jak jste viděli, tak Boba vlastně chytili do vězení a tento pán nám pomohl z něj utíct. Tak, tady máte, jak se co ovládá. I když jste ve hře, tak můžete vstoupit do tohoto menu a můžete si i stále kupovat. Tak, jak vidíte, otevřu dveře, vzal jsem to, co jsem potřeboval, vlastně tu hlavní odměnu a můžeme jít na další. Ještě bych vám chtěl říct, že tato hra je zdarma na obchodu Play, stačí, když si napíšete Robbery Bob, nevím, jestli dám odkaz pod video, kde si tuto hru stáhnete, ale ne, můžu se to pokusit. Jak vidíte, tady už jsme ve 3. kapitole a tady už to bude mnohem těžší. Tam na začátku jste mohli vidět, že to bylo lehké. Ale tady už to bude těžké. Takže tam nemůžeme, tam je laser. Tady je chlap. A jak jsem říkal, když sprintujete, tak můžete teďka slyšet takový jakože klapání. A to vlastně je, že to je vlastně to, co by pak ty hlídači slyšeli. Takže já jsem tuto misi ještě nehrál a přesně nevím, jak to tu bude. Vlastně, už jsme za tu hlavní odměnu, ale přesně nevím, jakoby, co tu mám dělat, protože jsem tuto hru ještě nehrál. To misi vlastně. Ajaj. Tak teď jsme měli štěstí, jak jste mohli vidět. Sakra. No a jak vidíte, tak nás zrovna chytil ale jakoby vadí nám to, ale on nás nezatkne. Zatkl by nás tam ten hlídač, takže my můžeme dokončit misi. Jak vidíte, nedostali jsme tady ocenění za to, že nás nikdo neviděl a proto nám nebrání nic v tom dát, aby jsme tu misi opakovali. Jinak, jak jste mohli vidět, tak jsem všechno ostatní sebral. Tak, můžeme zkusit jinou taktiku. Tak, tady se schováme. Jak můžete teďka vidět, tak mně se strašně líbí, že když se s tím Bobem jakože takhle naplácnete na zeď, tak jak tam jakože na té zdi prostě to, nevím, jestli mě chápete, ale snad ano. Takže my teďka půjdeme v jeho stopách, tak aby nás neviděl. Tak. A
nějak to jsem si mluvil, když máte ten kostým ninja. Neslyšeli by vás dupat. Takže myslím si, že možná máme ještě čas, takže zkusíme další misi. A doufám, že si třeba tuto hru stáhnete a zahrajete si. Je to velice dobrá hra. Jinak, jak zde můžete vidět, reklamy jsou s touto hrou spojený na to tata. Je tu prostě tolik reklam, až to hezký není. A když jsem tuhle hru hrál předtím ještě, než vlastně teďka updateovali, tak tady ty reklamy vůbec nebyly a teďka mě to velice překvapilo, trošku i zamrzelo, že sem dali ty reklamy, no. A zase když si tak vezmete, no, reklamy jsou bohužel všude. S tím nic bohužel nenaděláme. Takže my už můžeme jít sem. Další, myslím si, tady si musíme dát pozor na tohle z toho hlídače. Tak, výborně. Tady máme zamčené dveře, takže my budeme muset... To jak on se tady kouká. Páni, neviděl nás. To bylo off. No, takže tady, když topne do té vody, nebo do ingoustu, v nějakých misích tam je i ingoust, tak jak vidíte děláme stopy. Tak, my ho můžeme zavíst sem pěkně. Jak vidíte, on jde po těch stopách, takže my mezi tím bezchybně můžeme jít sem. Tak, krása, všechno jsme sebrali. Jak vidíte, ty dva šašci tam teďka jdou, takže určitě nebude dobré se portovat. A musíme počkat. Tyjo, tak jak to teďka uděláme? No, takže já bych šel asi teďka. Ano, vyšlo nám to. Výborně, dokázali jsme to. Tak, krása. Takže teďka jste asi mohli vidět, jak se hraje tato hra Rubbery Bob. Jak říkám, je to zdarma, je to velice chytlavá hra a myslím si, že když si ji zahrajete, tak nebude ve vašem mobilu zabírat místo jen tak zadarmo. Takže já se s vámi rozloučím a zase u jiného videa. Takže ahoj. Svieti rovnako na nás všetkých spolu od jazier dvoru. Pohoď von, pozývam na golfonu, leto je to moje milované obdobie. Som v pohode, si tu so mnou, že tak smej sa na mňa.